workout resumed. Completed. Remaining distance 0 kilometers. Duration 1 hour 1 minute 17 seconds. Current speed 6.7 kilometers per hour. Average speed 15.7 kilometers per hour.
toho do nepověst. Myslím. Tak jenom jeden vyváž, hoď to tam. Ori, perfekt. Já? Zase vymlouváte. OK, držíme, vyvázat. Vykrat. Můžem? Můžeme. OK. Well, next sail. Já to jsou lidi, to je... Vlastně první sem, takže tady vlastně začne být větrno. To je to moc závěří. Jinak, když je odlo...